Čau lidi, vítejte u nového videjka ze hry Bravo Stars. Dneska budeme hrát nový víkendní game mode Robo Rumble, takže nemáme 5 kreditů, což se hodně sbíráme to na spajítiče. A tady máme teda Robo Rumblík, pěkně, super, takže si ho zahrajeme. Určitě čekejte na Shelly Pin Set Challenge, vypadá to jako zajímavá Pin Set Challenge a takovýhle na konci. Wow, to je hodně zajímavý, Takže jo, my se asi hodíme do toho Robo Rumble, jinak pokud se vám toto videjko bude líbit, nezapomeňte zanechat like, odběr a sdílení, protože to mi hodně pomůže na tvorbě. A teď už jdeme na videjko. Koho si já vezmu? Takže si vezmeme Chestera. A pak si dáme třeba někoho jinýho, kdo ví. Takže jdeme do hry. OK, jinak v den, kdy to natáčím, tak je nový rok, tak šťastný nový rok, takový pozdější. Wow, OK. Když si potřeboval chargenout ultimátku, ať mám třeba stan nebo nějaký bomby nebo takovýhle dobrý ultimátky. Krteček střílí. OK. Tady zabijeme robota. OK. Skoro mám ultimátku, tak co to bude? Chtěl jsem to použít na toho robota, tu ultimátku, no. Možná jsem ten stan nemusel používat teď hned. A tak to nevadí. OK. Nice, zabijeme tady tohoto, ne. OK. Nice. A toto určitě vyhrajeme. Tak. Spočívala ještě na černou žlutý mátku. Pojď sem. Můžeme někdo na černou žlutý mátku? Bombu, jo? OK. Nice. OK, další questík hotovej. Pěkně. Myslím, že bychom ještě mohli před koncem videa dát tu bonus odměnu. Ale uvidíme. Klasika se to, no. Wow. OK. Nice. Seká se to, no. Což není úplně dobré. OK, tady všechny zabiju najednou. Možná ne. OK, já jdu asi rovnou na toho velkého robota. Co za ultimátku dostanu? Nice. OK. Good. OK.
Hodíme tady ultimátku. My jsme taky mohli vyhrát. A potřebuji si načrtnout ultimátku. Ne já! OK. Nice, nice, nice. Oh, dva kvestíky, hotový, nice. Taky tu tady máme bonusovou odměnu. Nice, já si myslím, že by toto bylo asi pro toto videjko všechno, takže dejte like, odběr a čus.